Ahoj všichni, rád vás zase vidím na kanále OmaiGo. Oh Jak by měl správný fanoušek Go vědět, tak včera se hrálo další kolo kvalifikace na mistrovství Evropy týmu, kde se naše reprezentace utkala s týmem Holandska. Na všech čtyřech deskách jsme byli lehcí favoriti a protože jsme ztratili bod z Izraelí, tak tenhle zápas jsme opět za každou cenu potřebovali vyhrát. Tak jo, vezmeme to pěkně od spoda. začneme čtvrtou deskou, kde se Jan Šimara písa utkal s Michaj, Eghoutem, dan. Michal vypadá takhle. Příše tady, že je projekt manažer, ale působí spíš jako námořník. A myslím, že jsem ho nikdy v životě nepotkal. A jeho třída je teda pátý dan ale dost silný. Svého času, jak vidíte, tak býval 6. Dan. Písa je černý a hra začne hnedka velice rychle, docela spektakulárně. Nejsou odehraje pár Joseky, ten to tady rozpůlí, se to tady sebře, bílý sebere body a teďka v téhle situaci se tady písa rozhodl přiložit. Bílý tady ohnul a černý to střel. Tak a tady v téhle konstelaci, přesně co tu vznikla? tak bývá za bílého taková, řekněme, klasika, jak to zahrát. No a tady, a tady takhle dolů, černý se stoupí, bílý se natáhne, černý zahraje sem a bílý chytne tenhle kámen do schodu. Tohle je něco jako takové joseky střední hry, by se dalo říct. Ale jaký je tady problém? Bílí mu nefungují schody. Černý se tady může natáhnout teďka. Takže proto Písa zvolil tenhle plán, ale jeho soupeř prostě zahrál teďka ledbreaker. Což je dost uh, cool a zajímavý, tak bych řekl. Já bych na to asi neměl odvahu takhle hrát, ale je pravda, že když černý dějka zahraje sem, aby tomu uh, ledrups zamezil nějakým způsobem, tak uh, bílý zahraje tady. Dejme tomu, že se stane něco takového a prostě v pohodě tady ožije na té vrchní straně. Možná předtím můžou udělat tady tuhle výměnu, aby to tu nemohl tak čistě vybrat ten černý a podle Katago je to úplně vyrovnaný. Takže neodpovědět to nějak netrestá a když tam písa odpoví, tak samozřejmě tahle výměna A za B je dobrá pro černého lokálně, ale bílý mu najednou začnou fungovat i schody, takže písa už nemohl hrát moc dobře sem, i když teda Katago stejně tvrdí, že tohle je nejlepší tah a dál by hrálo tady takhle a předstíralo nějaký útok na ponuky, ale rozhodně to působí, že to tomu bílému funguje, ta jeho strategie. Takže proto zahrál písa takto a tady se takhle podplazil, což sice udržuje tady tuhle línii jakž tak spojenou, ale bílý tady má teďka najednou hodně tahu v sente tady a nějaký aji, a těch bodů už tady moc nezůstalo, takže celkově ten výsledek je malinký úspěch pro bílýho o bodík třeba. Teď ale moc nechápu, proč. Bílý se rozhodl tady tlačit z této strany. Je to trošičku proti té jeho vlastní skupině. Myslím si, že ohleduplnější nastav desky by bylo hrát něco jako tady tenhle skok. Tady to tlačení takhle stejně moc mu bílýmu vlastně nevadí. Ale prostě se stalo. Teďka už tady teda vyskočil, ale jak vidíte, je to trošku takové hraní ze dvou stran. Když se to tady dělí, Tady tohle je jenom výměna v sente. Přidává tady tah. Písa nějakým způsobem dělá tvar. A bílej hraje sem. Černý napadá roh, což je velký tah. Tady zabírá stranu, bílý betonuje rožek. A Písa hraje modrý tah v kategorii nejsilnější asi možný nějaká příprava útoku na tuhle skupinu, zrušení jejího tvaru. Bílý se kryje, černý to tady pokrývá a v tuhle chvíli je partie absolutně vyrovnaná. No tak co teďka dělat za toho bílého? Z jako já by zahráli asi sem a starali by se o tu z jejich skupinku, ale možná pan námořník zahrál tuhle invazi. No a teď tady tohle bude ten highlight vlastně té partie, co se tady stane, protože Písa měl sice možnost nechat toho bílého prostě užít, když by zahrál tady, bílý by zahrál sem, černý tady, Bílý by se ohnul. A A tady ta skupina nejde zabít teďka, protože Bílý může tady bloknout, dát Atari, vhodit a dát další Atari. Ale když takhle ožije, tak je to život v gote. Ten černý tady získal dost bodů okolo. Hlavně hodně důležité, že získal tady tuhle koncovku, a party je stále plus minus jeden bod prostě. Ale Písa, který nedávno zabil Lukana před nějakým rokem ve velkým a mě taky teďka na té baronové kvalifikaci, asi už se s tím prostě neštve a šel na férovku zkusit zabít tady ty bílé, což je možné, že taky funguje. A tady tohle je další takový jako drsný tah, který nechce tady dát ani jeden průsečík navíc tomu bílému, No a teď je to prostě boj kdo z koho. Samozřejmě pro počtově je to extrémně složitý a nebudeme se v tom nějak zabředávat. Podle Katago kdy kdyby zahrál Bílý něco jako tohle, tak uh, ožije, ale udělal takovou chybku a zahrál sem. No a teď má ten černý malý problém, když se zabije tu skupinu. Jednak uh, nějakým způsobem za toho bílého jsou tyhle Aji, který tady Můžou nějak, že jo, zabíjet tady tyhle tři kameny, respektive bychom se tu museli nějak plazit a to zase oslabí tyto dva kameny a bude problém. Takže to je první slabina. Druhá slabina je, že bílý tady může takhle pušnout a potom zahrát jakože takto a takhle vypušovat tady tyhle kameny a zase docela jako vyjede ven jednoduše. Takže když se na to podíváme, tak černý potřebuje nějak spokrýt tuhle líny a tuhle líny. A proto Písa přišel s geniálním a netypickým tahem sem, který se tváří, že kryje všechno zároveň. Ale bohužel nefunguje. Místo tohohle tahu se zdá, že mohl jenom tady takhle bloknout a když by se tu snažil udělat ten bílý nějak oči, tak tu skupinu dokáže prostě zabít, a nakonec i tady tohle Aji se prý dá zvládnout tak, že tomu bílýmu bude nakonec vždycky hrozit nějaká geta tady nebo tenhle střih. Takže nedokáže zachránit celou skupinu. V partii se ale stalo tohle. Na češ tady má bílý docela přímočarou kombinaci. Tak schválně můžete ji zkusit najít a pauznout si video. Že bílý teďka tady puš blokne, černý zabíjí. A bílý push, push. Teď moc dobře nemůže ten černý hrát tenhle blok. Bílý to střihne a když zahraje černý sem, tak bílý dá atary a se stoupí. A jak vidíte, černý nedokáže zahrát tady tenhle tah. Takže tady tohle nefunguje a zároveň teda si může tady černý natáhnout, což vypadá na první pohled, že tady má ten bílý jenom dvě svobody, takže tyhle nesebere. A když bude chytat tady tenhle kámen, tak je to taky v pohodě. Jenomže bílý tady má zákeřné tesuji, a to je tohle vhození. Na to se černý nemůže spojit, protože by tady byl vybraný. A musí to tady vybrat. Bílý dá a tady. Černý se spojí. A teďka, když bílý chytá tady tenhle kámen, tak tím vhozením tu černý ztratil svobodu a rázem tady tihle tři jsou mrtví a bílé je živej. Takže tady tohle vhození fungovalo a rázem tady bílý ožívá jako král. Když to porovnáte opravdu tuhle variantu s tou, kdyby ho Písa nechal žít jako míru milovně, což bylo takto, tak vyžral ten bílej fakt mnohem, mnohem víc toho území, že jo. No a teďka bohužel teda je to pro toho černého opravdu těžký. Prohrává o něco jako 15 bodů a, a tenhle útok na tu skupinu nikam moc nespěl, takže nezbývá nic než udělat velký mojo. Bílej tam ale odvážně skočil a tady další tak černýho si nejsem jistý, jestli náhodou nebyl misklik, jestli Písa opravdu chtěl hrát sem a nechtěl hrát tady. Tak většinou chcete útočit tak lehce z dálky na ty kameny, každopádně tohle se stalo v party, Bílý tady vyběhl a po pár tazích teda Písa bohužel vzdal, takže Holanděni získali takhle první cený bod. V další partii se utkal Jan Prokop proti Aleksandrovi Erbékovi. Uh, Alexandra už jsem hodně dlouho neviděl hrát, pamatuju si, že dřív to býval takový hodně jako, silný soupeř, tak jsem se ptal Luka, na co si o něm myslí a ten říkal, že je hodně silný, má jedno z nejlepších fusiky v Evropě údajně, i když je pátý dan, ale má hrozné problémy s časem. A to je ten důvod, proč nemá vyšší třídu. Janek, který ještě neprohrál v téhle sezóně, tak je bílej a Aleksandr je černý. No v téhle hře se to rozehrálo tak nějak moderně, Tady možná měl Omino připravený nějaký trik, na to se ho taky ještě musím zeptat. Bílý to sevřel, tohle je teďka standardní joseky. A není tady moc co řešit, dřív tady hrával Bílý sem, Černý tady a Bílý to dobíral, ale zdá se, že jde hrát taky rovnou tady, ale ono to dopadne dost podobně. Černý to sevřel, Bílý odskočil, a Bílý se stará o tady ten svůj kámen, což je v pohodě. A nic speciálního se tady nestalo. Buch, buch. A redukce. Jelí pušuje a přikládá. Tak tady v téhle situaci oba dva kluci udělali asi malou nepřesnost. A to je, že si neuvědomili, že je tady jeden fakt hodně důležitý tvar, který by to chtělo zahrát. Co je tady tvar v téhle situaci? je to tady tohle ohnutí. Protože pokud Bílý dokáže protlačit něco jako tohle v Sente, tak je to dost dobrá výměna pro něj, že On samozřejmě ten černý se tady nemusí spojovat a může to řešit nějak takto, ale rázem si tady touhle kombinací Bílý vytvořil potenciální střih. A stejně tak za černýho zahrát čistě tohle sestoupení představuje kotel bodů, Zamizujete tomu problému a ještě to bere bílému tyhle oči. Bílý tady teda věl a po pár tazích se k tomu tahu nakonec dostal černý. Teď bílý má trošičku problém, protože má tady jednu slabou skupinu, tady druhou, a tady tahle no, není úplně slabá, ale musíme na ní myslet. Takže bílý se stará o tu svoji skupinu no, tady takto mohl taky zkusit takhle nějak zautočit, ale to by zase ten jeho souper zahrál sem, ožil by tady lokálně a z toho útoku by toho nic nebylo, nic moc nebylo, takže v pohodě. No a partie je pořád relativně vyrovnaná, ale když se Černý dostal k tomuto tahu, tak to vypadá opravdu dost těžké za toho Bílýho tady nějakým způsobem řešit. Tu Tady tyhle dva kameny. Katago dokonce navrhuje je prostě obětovat, že když čer, že by měl Bílý zahrát sem, a tady takhle prostě si je nechat sebrat. Ale udělat takový úsudek za bílýho, že to může zahodit, to je fakt těžký. Já bych, mně to přijde hrozně velký teda. Furt tam jsou nějaké skryté agi, ale tím, jak je tady tahle skupina taky je ještě slabá, tak nejsou moc aktuální. Takže, ale prý je to nejlepší, co jde udělat. Takže Janek se tady o tu skupinu stará a jeho řešení je rozehrát tady ko. Lepší by ale asi bylo spojit se rovnou tady takto a potom to tady bloknout. Protože ono se si to sice nezdá, ale tady tahle skupina bílého je fakt dost živá, díky tomu, že když zahraje nějaký takový tah, když by ho ten černý zabíjel, tak další tah tady je taky sente a tady taky má nějaké hrozby na tenhle kámen a zdá se, že tohle nejde zabít a tak by ten bílej ožil bezko. V partii samozřejmě to má tu výhodu, že když ho ten bílej vyhraje, tak si spojí dvě skupiny, což se tady stane. Ale neodpověděl na tady tuhle hrozbu černého. A když se podíváme, jak celá situace dopadne, tak bílý sice všude ožije, ale černý si napojil tady tu jeho slabou skupinu. A získal tempo. Takže teďka je na tahu a nemá žádnou slabinu na gobanu. Zároveň Bílej nemá úplně moc bodů, takže podle Katago teďka vede Černý skoro o 10. No, ale pomalinku Alexandrovi dochází čas. Tady boduje Mojo, Janek hraje dovnitř, ožívá tady v rohu a situace se pořád moc nezlepšuje. Tady se to snaží nějak redukovat, ale v zápětí hraje takový plachták dovnitř Janek, aby něco zkusil vykutat, ale Černý precizně odpovídá. Na všechno to tady má jako pod palcem, bílý trošičku získal tady touhle sekvencí, nicméně stále ne dost, protože, jak vidíte, tady to mojo, co tu vzniká, je ohromné. Tolik bodů snad ten bílej nemá dohromady. No, a když teda se takovéhle situaci, že musíte tlačit na pilu a soupeř má málo času, tak jak vyvolat nějaký zmatek, často bývá rozehrátko. Což je přesně co Janek dělá a hraje tady tohle dvojité hane. E, samozřejmě černý by se mohl jenom takhle nějak pasivně tady bránit. Ale e, teďka už by ta partie byla dost těsná. Takže černý jde bojovat tady to ko. Hmm, a teď se může stát cokoliv. Bílý hrozí. Černý odpovídá. Protože když by to takhle vybral, tak bílý by zahrál sem a potom by mu tady zkusil takhle chytnout celou tu skupinu. I když teda Katago říká, že ten černý by to mohl obětovat a zahrát prostě na pohodu tady někam a nechat se tu střihnout a stejně by vedl. Nicméně hraje sem, bílý to bere, černý hrozí na to, že se bude tenhle roh. No a co je větší, má tam ten bílej odpovědět nebo ne? Nemá, má to tady vybrat, Protože nejenom, že teďka tady vybouchl všechno tohle území, ještě uvidíte, kam daleko se až dostane. Ale jo, úplně to celé se rozpadlo, ale ještě ke všemu to udělal všechno v tempu. Zatímco tady tenhle roh není zase až tak velký, jo, když se nám podíváme, co se stalo tady prostě za katastrofu. No a z ničeho nic, po tomhle tradu vede bílý o 8 bodů. A partie už je rozhodnutá, protože není moc, co kde pokazit. Co byla teda prohrávající chyba Černého, bylo to jednak to, že tady odpověděl na tu hrozbu, ale potom druhá chyba byla, že tohle byla malá hrozba. Černý měl ještě hrozit tady a pokračovat v ko. No a potom se partie hrála dál, nic dramatického už se nestalo, až na konci se tady Černý přehlídl, a nechal si ještě zabít tu levou skupinu, ale ani kdyby se to nestalo, tak vyhraje Janek třeba o 15 bodů už. Protože právě Alex opravdu neustál tu časovou tíseň a v ní tam nasekal docela dost chyb. Takže Janek udržel svoji neporazitelnost a skóre je 1-1. Pro ty, koho to zajímá, tak takhle vypadá Alex. Tohle je tuším focené v Nihonkinu v místnosti Yugenoma, což je místnost, kde se hrajou ty nejprestižnější partie, finále titulů často. A můj soupeř byl Gerd Grenen, o kterým skoro nic moc nevím, taky si... Určitě jsem ho potkal, ale asi jsme se nebavili. Každopádně podle mě působí dost přísně. A tak jsem měl strach a byl jsem černý. A on bílej, tady mě hnedka napadl, asi aby mě přerušil na nějaký fuseky. Já teďka hraju tady tohle sevření, protože se furt modlím, že někdo najde tu odvahu, aby si se mnou zahrál tady tu variantu, s kterou jsem strávil aspoň den studia ale štěstí na to nemám, všichni z toho mají strach a tenukoval. Tady mě to přišlo trapný hrát to stejný, <laughs> tak jsem zahrál Kosmy. tady odskočil, partie pokračuje úplně normálně, dvojitý sevření, takový standardní joseky se tady odehrálo. Tady další joseky, popravdě docela nuda, Tady tohle jsem byl rád, že jsem se dostal k tomuto bloku, protože mně přišlo, že zahrát takhle by dost zmenšilo ten můj potenciál teoreticky, co bych tady mohl udělat a pomohlo by to tady jeho skupině. A teďka, že by mohl tenukovat, ale no, nevadí. On se zase dostal sem. A tady jsem měl první menší krizi. Protože jsem nevěděl, jakým způsobem nějak efektivně pokrýt tady tyhle ty kameny. A můj feeling mi říkal hrát tady tuhle kejmu. Jenomže jsem neviděl úplně jak pokračovat. On to tady blokne, já se natáhnu, on to tady blokne. A co teď? Budu hrát jenom tady. Já mám takovou neutrální zeď, on mě ještě furt může vyžrat ten roh. To působí docela slabě, ale feeling mě jako nemátl. Opravdu tohle by bylo to, jak to hrát. Ale teď Katago tvrdí, že se měl zahrát takovýhle akční tak Když bílý pušne, tak se ohnu. A když by on se tady ohnul, tak já dám dvojité hane. A tady takhle v sente vyřeším tu skupinu. Teďka ten tvar mu je najednou docela čistý. Můžu tady dělat nějaký oko třeba časem. A sebrat tenhle kámen a je to dobrá varianta za toho černího. Mně tady tenhle tah nenapadl a proto jsem zvolil nakonec takovou potupnou variantu trošku, že jsem to tady nakopl a pušnul jsem prostě ven a on tady skočil. On to pokryl a já jsem teďka pravděpodobně už měl hrát tenuky, ale no mě se, úplně se mi to tady nelíbilo, nějaké trable, co by mi tu mohly vzniknout. Protože když to tady bloknu, tak rázem mě potom bude moc brát tady tenhle kámen v rohu zase. Takže já jsem se tady ještě radši jednou natáhnul, což tady tenhle kombinace s tímhle střihem de facto znemožňují, protože pak když bude mít málo svobod, tak tohle je moc velký problém. Taková defenzíva, on se tady taky pokryl, já jsem to tady sebral, on se pokryl tady. Výměna na posílení a další je taková otázka, kámo, jakým způsobem se budeš na tohle bránit. On zahrál klemp Jiná možnost, co mohl udělat, je například zahrát takhle a brát to ve velkým, ale to byla právě ta informace, co já jsem chtěl vytěžit, že když by zahrál on teďka sem, tak si naplánuju tu hru nějak jinak, protože později ho tady budu takhle otravovat. Ale on zahrál sem, což je takový defenzivní a asi nemoc dobrý, protože teďka kdykoliv, kdy se tomu černému zachce, tak se tady může natáhnout, dát tohle a tady a potom zahrát tento klemp což sice není úplně jako nějaký terno, ale vidíte, že prostě černý tady získal zvenku jakože kameny zadarmo, co mu třeba umožňují a ještě brát tady tyhle dva, kdyby ně. Takže je to obecně dobrá výměna za toho černého mít tu možnost to tady mít. No a co teď? Kam byste teďka hráli? Tady já jsem se hrozně dlouho trápil a nedokázal jsem nic moc vymyslet. Tuhle výměnu jsem ukazoval jsem si říkal, že tu můžu udělat kdykoliv, takže tam jsem hrát nechtěl. Mohl bych zahrát něco jako toto, ale říkal jsem si, že to je nic moc, protože když to udělám a bílý se tady jenom pokryje, tak si tady vytvářím takovou situaci, že nedokážu pokrýt obě dvě tyhle místa zároveň a spíš si dělám jenom problémy. A lepit se takhle na toho bílého z těch dvou stran mi přišlo jako lamácky. Hrát přímo sem mi přišlo, že je moc překoncentrovaný. A vyskočit tady jsem si nebyl jistý, jestli je dobrá výměna a že bude hodně těžký tou krabici nějak uzavřít. Tak OK, tak co jiného? Pojďme ublížit bílýmu. Pojďme skočit sem. Jenomže to mě tady přiloží takhle z vrchu a když zahraju tuhle standardní techniku, tak nejenom, že tahle skupina skoro chcípá, ale i když přežije, tak tady bude velká bílá zeď, Bílý skončí v tempu, takže zahraj sem a zase budu muset tady zdrhat s touhle skupinou a už budu, ztratím prostě momentum v té party. Takže zahrát sem. Ale i tak jsem si říkal, že Bílý mě prostě rozdělí a já tady budu mít dvě slabé skupiny, tuhle a tuhle. Plus tady, že jo má Bílý nějaké adži v tom rohu. A Bílý nebude mít de facto žádný problém. Takže nakonec k čemu jsem dospěl je, že si nemůžu dovolit hrát tak drsně, dokud mám tady tu slabinu v rohu. A v klidu jsem se tady pokryl. Je to hodně bodů. A teď naopak já zase můžu dělat, co chci na gobanu, protože nemám slabinu. Ale musím říct, že jsem tenhle tak hrál s těžkým srdcem, protože to působí tady ta moje obrana velice pomalu, ale je to nejlepší tak na desce. A kvůli pár jsem jsou dělal bílej, jako je toto, teďka vede černí o tři body. Bílej šel tady do protiútoku, a tady tuhle variantu jsem hrál minule s Čabou a zbabral jsem ji, ale tentokrát jsem ji nezbabral. Zahrál jsem to tady správně. Uh, ono to vypadá jako, že mě tady ten bílý rozstřelil, že jo, tuhle línii. Nicméně ten roh je velký, já nemám slabinu a teďka on má tady problém a tady má další problém, takže on je ten s těma problémama. Já přebírám iniciativu, hraju invazi a po nějakých tazích tady se dostávám do situace, která mi přišla opravdu pohodlná, protože jakožto černý mám hodně bodů, on tady trapně ožil jenom s dvěma očima, tady tohle území se mu zmenšilo a opravdu už vedu pomalu o nějakých 8. Bílej se neměl pouštět do tohle boje tak moc po hlavě. No a potom už jenom tak nějak diriguju tu party, ale přijde tady ještě jeden cool moment, kdy Teďka, bílý tady ožije, a já jsem černej, a mám nějakým způsobem zaútočit na tady tyhle tři bílé kameny, co to tady zůstaly takhle trčet. No, obecně se dá říct, že tady jsem silnej teďka, a i tady jsem silnej, a logické by bylo udržovat toho bílého oddělený od svých kámošů. Takže jedna možnost, co jsem chtěl hrát, byl jenom čistě tenhle blok, prostě zamezit tomu nějakému budoucímu spojení tady, a nebo hrát tady takto a pořád ho dál hánět, ale potom mě napadla jedna kulišárna, tak schválně, jestli ji objevíte. A to je, že jsem zahrál tenhle shoulder hit, který působí, že hraju kontaktně na skupinu, na kterou chci útočit, takže to je, to je chyba, většinou chcete hrát nekontaktně. Taky můj soupeř odpověděl skoro bez přemýšlení, když si řekl, co ten kluk tady hraje za hlouposti, ale tohle byl Fiegel, Protože po téhle výměně může černý zahrát tohle velice nepříjemné vklínění. Bez té výměny totiž, když by se to stalo, tak se bílý spojí, já ho střihnu a on tady těmahle a tady dokáže nějakým způsobem zachránit tu jeho grupu. Ale když udělám nejdřív tady tohle a teďka tady vklíní, tak vidíte, že tady ta výměna A za B funguje velice dobře pro toho černého, protože bílý najednou nemůže jít ven. A tím pádem je nucený obětovat tady ty jeho kameny. A černý se dostává do velkého vedení, který udržel až do konce hry víceméně v pohodě a zvítězil sem v Nad Na se dostáváme k poslední partii, kdy se Lukáš Podpěra utkal se Žil van Edenem, kapitánem holandského týmu. Je otázka, proč nehrál Rob van Seist a Lukáš mi tvrdil, že prý zrovna dostal třetí očkování proti covidu, a že si nebyl jistý, co to s ním udělá, tak proto pro jistotu nechal hrát ostatní. Tím se nám to utkání dost ulehčilo. Žil byl černý a Lukan byl bílej. A Fuseky je přesně asi, jak můžeme čekat od našeho kapitána, velice teritoriální. Tady se bral hnedka roh touhle invazí. Nebo část rohu. A po tomhle přiložení se tu odehrála docela podobná varianta kdy bílý vezme roh a černý vezme zeď. Takže už teďka ta hra vypadá, že černýho cíl je vytvořit nějakou krabici uprostřed a je otázka, jestli mu z ní zbyde dost, aby tu partii vyhrál nebo ne. A Lukáš se v těchto pozicích cítí velice pohodlně. Když se podíváme, jak pokračuje partie, tak tady nic speciálního, tady další, takový standardní joseky a černý hraje tady shoulder hit, aby vytvářel právě tu krabici. No a doteď neudělal nikdo nic špatně, ale tady se podle Katago stane první chyba za toho černého. Černý udělal tuhle výměnu a natáhl se doprava, aby udržel tady tenhle kámen střížený a mohl na něj zaútočit. Ale problém je, že si tím hodně zničil tvar. Když dal Lukan tady tohle Atari a sem, tak vlastně ta jeho skupina nemá žádný problém a body z toho moja se vypařily co doporučuje Katago místo toho, je na tady tenhle střih se prostě natáhnout, tady si udělat takovou bodovou výměnu jenom a potom tady zahrát invazi do toho vznikajícího bílého území. Tímhle způsobem je tady těch bodů mnohem méně za toho černého, ale jsou pevný. Bílej pořád nemá těch bodů tolik, aby měl vyhráno a hra je jako vyrovnaná. Potom tady tomhle je tohle jednodušší za toho bílého, něco jako 6 bodů. A hra opravdu pokračuje velice tak nějak míru milovně, Lukan se stará o tu svoji skupinu, Goban se zaplňuje, vedení je čím dál tím takový jistější, ale za chvilku se něco stane, a to je, že Bílý zahrál tady tenhle shoulder hit, který působí, že je bezproblémový, jenomže Bílého skupina tady ještě není živá. A Černý nepůjde jenom pokorně tady zabetonovat takhle území na pravé straně, protože to by mu nestačilo. Místo toho šel Černý do protiútoku a partie se zdramatizovala. Místo toho, co by bylo takový moudřejší a víc na pohodu je, že by Bílý jenom toho černého šel tady zredukovat, nikam se necpal takhle daleko, dal mu o dva body víc a vedl by o něco jako 4-5 bodů. Což v Lukan v těchto situacích nestrácí. No, ale tady došlo k teda proti útoku a černý stříhá bílou skupinu. Tady za každou cenu se snaží držet rozdělené ty dvě bílé skupiny. A opravdu, za pár tahů, má teďka možnost zkusit zabít tady tuhle bílou grupu. Což se zdá, že nefunguje. A v party tady černý nic moc z toho útoku nezískal. Bílý tady ožil dost jednoduše. Ono to sice vypadá mrtvě, ale tím, že tady má bílý například tohle Atary a tuhle getu, tak žije dost pohodlně. Jenomže doopravdy tam černý měl jeden nepříjemný tah a to je tady tenhle klem. Když totiž bílý zahraje tohle rozdělení, což působí jako skoro jediný tah, tak to tady může černý střihnout. A když to bílý střihne, tak černý může dát tady bílý se nemůže spojit, musí to vybrat. A rázem vidíte, že celá skupina tady umírá, takže na tady tenhle střih by se tu ten bílý musel spojit. Černý by sebral tyhle dva kameny a bílý by teda ožil se svojí skupinou. Ale najednou, když to porovnáme s partií, tak tady ožil fakt jenom s třema bodama. Černý vydělal tady tyhle kameny, potenciálně tohle území. A je na tahu a rázem by byla partie přesně půlbodová, protože by z tohohle útoku docela dost vytloukl. Naštěstí pro nás se v partii stalo tohle, což teda je výrazně lepší pro toho bílého bodově. A Lukan se tady dokázal spojit. A rázem se vlastně dá říct, že Černému se nepodařilo potrestat tady tohle filutu, který byl trošku moc hluboko. A po ještě nějakých pár kombinacích, kdy se tady Lukan dokázal napojit, tak Černý vzdal. Ve chvíli, kdy už to bylo třeba o 15 bodů. Takže jsme slavně porazili Holandiany 3-1 a naše naděje na postup pokračují. V tabulce jsme teďka na třetím místě, což sice vypadá nadějně, ale e, situace je dost těžká, protože jsme pořád nehráli ani s Ukrajinou, Francií a Ruskem, tak, ani Polskem, takže e, jsou teďka před náma těžké zápasy. V dalším kole se utkáme proti Francii, což bude těžký oříšek, vzhledem k tomu, že Francie má na první desce Dayun Funa, což je osmý dan, Tangiho, který, se stal, který je profesionál, Toma Debar, který patří do špičky Evropy hrozně dlouho a na čtvrté desce Ben Zero, který taky je teďka dost dominantní na turnajích a je to fakt silný šestý dan s ratingem 2642, takže skoro sedmý dan. Takže oproti Holandsku, kde jsme byli na všech deskách favoriti, tak tady na všech deskách budou favoriti francouzi. A my z toho budeme muset vykřesat aspoň remízu, anebo aspoň vyhrát na nějaké desce, ať máme dobré pomocné kritéria v případě, že se to nějak zamotá. Jsem rád, že jsem vyhrál, byl to takový dárek k mým narozeninám, kterýho, který, mám 10. ledna. Utkání s Holandskem se hrálo 11. Takže juchu, mějte se pěkně a čau.